Jako zjistili, že už několik let nadáváme na ten šlendrián, který to tam nechal, a jak je to možné, a že jsme jako v podstatě takový typický Češi, co jenom jako hudrou a nadávají a nic s tím jako nechtějí udělat, tak jsme dospěli k tomu, že to není jako úplně v pořádku, aby jsme jako nadávali, a že to může být třeba i tak, že o tom jako třeba nikdo neví, že tam, když dělali tu kontrolu a to přebírání, jak tam třeba stál zaparkovaný rozbitý kamera, oni si toho jako nevšimli. A protože jsme jako ITci, když IT potřebuje vyřešit nějaký problém a začne přemýšlet, jak o té hromadě asfaltu někomu řekne, tak nejde odevřít telefonní seznam a nejde hledat, komu ta hromada asfaltu patří, tak IT kde a naprogramuje aplikaci, aby to nemuselo vymýšlet. A my jsme řekli, v okamžiku, kdy bude existovat nějaký jednoduchý způsob, jak komukoliv říct, tady není něco v pořádku a on se o tom dozví, tak by se ty věci mohly dát jako do pohybu. K našemu překvapení se to tak stalo, protože se o tom dozvěděli v roce 2010 zastupitelé v době, kdy byly volby, říkali, nám se to strašně líbí a my to chceme používat a v podstatě nám jako dali tu sílu a chuť v tom pokračovat, protože všichni jako řešíme, co budeme jíst a jaký máme zdraví a kde bydlíme, ale tak jako cítíme, že se hrozně málo zajímáme o ten veřejný prostor jako takovej. Tamhle to je moje Sára a já jsem jako nejsem úplně v pohodě, když by měla chodit okolo takovýchhle věcí, kde se válejí stříkačky od feťáků a je to jenom otázka času, kdy tam ty děti vlezou a začnou se tam hrát. Takže nás to tak trochu povzbudilo, začali jsme se tomu věnovat víc, začali jsme spolupracovat s jednou radnicí, s druhou radnicí, začali jsme to šířit mezi lidi a oni ty drobné věci, okolo kterých chodíme a říkáme, zase s tím nikdo nic neudělal, zase s tím nikdo nic neudělal. Ono, když se řekne, tady není něco v pořádku, tak světe div se, oni ty věci fungují. Úřady fungují, technické služby fungují, ono všechno v zásadě funguje, jenom ten úředník nemůže být úplně všude. Prostě to se jako nedá zvládnout. Takže jsme si vypůjčili motto dánského architekta Gehla, který říká, že žádné město nebude lepší než jeho občané. A dokud ty lidi, kteří okolo těch věcí chodí a nevadí jim to, budou dělat, že jim to nevadí, tak se jako opravdu nic nezmění. A k našemu překvapení i takové věci jako binec na soukromém pozemku se dá vyřešit, protože to město, když se jako dozví, že se tam ty věci dějou, tak toho vlastníka vyzve a vlastník jde a ty věci uvede do pořádku. Postupem času tam ty podněty od lidí začaly padat, některé jsou jednoduché, některé jsou složitý. U těch jednoduchých je to fajn, že ta drobnost, že je polovina chodníku zarostlá plevelem, a dva lidi tam neprojdou vedle sebe, že to je prostě do týdne pryč, takový je to strašně fajn. A u těch složitých věcí je fajn to, že nemůžu nadávat na úřad, který si má domov důchodců, ze kterého padá už dva roky omítka, protože ten stavební úřad tam napíše, máme to v investičním plánu na příští rok, a letos budeme dělat rekonstrukci tohohle a za rok budeme dělat rekonstrukci tohohle. Je to tam už 4 roky a dneska je ten domov důchodců v celkový rekonstrukci a na lidi ta omítka nepadá. Dobrý je, že nemusíme jako nadávat a že můžeme vědět, že ty věci se dějou a že jsou ve vývoji. A napsali o nás v Praze, napsali o nás v Brně, začalo to tam padat jako z celé republiky, tak my jsme řekli, tak asi to jako dává smysl, asi nejsme úplně sami, tak pojďme to udělat úplně celý zadarmo, pojďme to udělat jako pro celý Česko a pojďme říkat, dejme lidem tak jednoduchý nástroj, aby nemuseli přemýšlet, jestli jsou v katastru obce A nebo v katastru obce B, prostě když jdu jako z domova do práce a něco mi vadí, tak to dám na lepší místo a ono se s tím něco stane. A ten systém pojďme jako vymyslet tak, aby ty věci uměl zprocesovat. Nejsme v tom úplně sami, líbí se to nejenom lidem, líbí se to i nějakým donorům, takže se
jak se o tom začalo mluvit, tak to sponzorují firmy, dávají nám peníze na rozvoj té aplikace, Google nám dává grantový program na podporu, na reklamy a kolínská automobilka TPCA, náš dneska největší donor, říká, nám to dává dokonalý smysl, protože ty hloupí tahají kyblíky s vodou a ty chytrý stavějí vodovod. A je potřeba postavit tu infrastrukturu na to, aby bylo naprosto normální, když se někde něco děje, abych vyndal ten mobil z kapsy a prostě řekl, tohle by tu být jako nemělo. Protože když to neudělá, tak se na to zlomený závrní, prostě zítra někdo napíchne, to jako není úplně jako v pořádku. Takže my jsme si jako zakázali používat termín angažovaný občan a říkali jsme, budeme tomu říkat normální občan, protože nemusím být nutně angažovaný na to, abych neignoroval, že někde chybí kanálová mříž a někdo tam spadne. Takže chceme být normální a chceme, aby úplně normální bylo, tak jako hodím PET lahev do oranžové popelnice, abych problém ve veřejném prostoru vyfotil a poslal na lepší místo. A ten systém, to se to celý zprocesuje. Začaly se k nám přidávat města, protože jako se jim to líbí, takže my je tímto chválíme stejně jako chválíme vás. A když to vydržíme dostatečně dlouho, tak věříme tomu, že se to rozšíří do celé republiky a pak opravdu bude jedno, jestli ten mobil vytáhnu v kapse na dovolený na Moravě nebo cestou do práce, protože věřím, že ty věci fungují. Ty peníze jsme použili kompletně na redesign aplikace a to už si myslím, že jsem se tak jako vyčerpal, protože tohle už si každý může podívat na webu nebo si tu mobilní aplikaci může stáhnout. To, co bych chtěl zmínit, je, že jsme přidali jednu zásadní věc, která v té původní verzi nebyla. A to je něco, čemu my říkáme ten návrh na řešení. My, když jsme to analyzovali, když jsme tu druhou verzi připravovali, tak jsme dospěli k tomu, že věci ve veřejném prostoru nejsou jako nutně jenom radnice a že nemusí se všechno řešit z radničních peněz. Byli jsme na jednom jednání ve městě vaší velikosti a ty úředníci říkají, no, vy si to asi nepamatujete, vy jste mladý, ale to kdysi tenkrát byly takový akce Z a to byly jako prostě krásné věci. A my tady něco podobného děláme a když vezmeme barvy a vymalujeme podchod, tak je prostě jako všechno hned lepší. A proč bychom to nemohli jako podporovat systémově? Proč bychom nemohli, když město řekne, my nevíme co s tím, nebo na to nejsou peníze, nebo bychom to řešili až za 2 roky, proč nemůže kdokoliv říct, pojďme z toho udělat cokoliv. Takže například v Kolíně je jako rozbitej podstavec z nějaký sochy, bůh ví jak starý, a není to jako třeba výzva pro nějakého umělce, není to výzva pro radnici, dáme to lidem k dispozici, nech tam jako něco dá, že nemusíme jako nutně jako čekat na to, až úřad udělá něco a můžeme se k tomu přidat my. A systematicky to stavíme tak, aby mohli se do toho zapojovat firmy, neziskovky, aby se opravdu o veřejný prostor začali zajímat přesně ty, kteří ho používají. Přidali jsme profil uživatelů a snažíme se z toho udělat takovou, já tomu nechci říkat sociální síť, ale kéž by to fungovalo jednou tak, že já sleduju, co se děje v mém městě, stejně tak, jako to sleduju na Facebooku nebo na Twitteru, právě protože sleduju lidi, kteří mi jsou jako blízký a kteří to zajímá stejně jako já. Udělali jsme mobilní aplikace, teď v tuhletu chvíli připravujeme opravy toho všeho, co jsme tam udělali, protože jsme to do testování, kde jsme to pustili přesně do testování? Tak řekněme půl roku sbíráme zkušenosti lidí s používáním mobilních aplikací. Máme velmi dlouhý seznam toho, co musíme změnit, zlepšit, zrychlit. A tak nějak věříme tomu, že v okamžiku, kdy všichni budeme vědět, že existuje něco jako
tak jednoduchého jako vyndat telefon, vyfotit, říct, tohle by tu být nemělo a zmačknout, odeslat, že by se jako Česko mohlo změnit k lepšímu. Tak děkujeme za to, že jsme vám to mohli představit a děkujeme za to, že si to stáhnete do toho mobilu a zítra budete vědět, že nemusíte nadávat na tmu a stačí zapálit svíčku, jak říká čínské přísloví. Tak děkuju moc. Thank you.